Já vás vítám. Vítám vás u svého prvního videologu. Protože je to první videolog, tak bych chtěl pro začátek říct, proč mě vůbec napadlo, nebo co od toho čekávám. Bude to jenom taková rychlovka, protože vyloženě na zkoušku jen si zkusit, jaká bude odezva, jak na to zareagujete, jestli bude zájem nebo nebude zájem. Ze začátku bych tady tohle pojal jen takový question and answer, hlavně kvůli tomu, že na Facebook mi chodí hromady zpráv, na které já jednoduše nechtím odpovídat, bohužel. Není to, že by mi to vadilo, že mi chodí tolik zpráv, to jako jsem strašně moc rád, že takový zájem, doufám, že takový zájem bude pořád. Ale takhle bude to jednodušší pro mě i pro vás, když si na to takhle odpovím více lidem najednou v podstatě. Takže to je asi takový ten hlavní důvod, časem možná nějaký tréninkový videa, možná nějaký, já nevím, různý tréninkový techniky a tak, ale to jako nápadů mám spoustu, ale ze začátku bych to pojal takhle, takže pokud máte nějaký otázky, já už mám pár otázek nachystaných, ale pokud máte vyloženě ještě nějaký další otázky, tak mi jednoduše hoďte do komentářů na Facebook nebo tady přímo pod video. Já pak nějaký otázky vyberu a klidně bych se k tomu vracel na něco týden, co dva týdny, s tím, že si na ně tady pak vždycky zodpovíme. Doufám teda, nebo očekávám to, že to bude jednak prospěšný jak pro mě, tak i pro vás, protože já jsem na začátku zkouškovýho, takže mě to pořád bude držet v takovým tom režimu, nepolevovat, pořád trénovat, držet se toho režimu, držet se té diety, držet se toho tréninku. A jednak pro vás to bude prospěšný tím, že se snad dozvíte něco nového. Takže pokud máte nějaké otázky už, tak mi je klidně pište do těch komentářů. Dneska fakt vyloženě taková rychlovka na zkoušku. Možná ještě řeknu něco ohledně plánu na příští rok. Osobní závody žádný ještě zatím neplánuju, protože nemám pořád, jsem ještě neznal sponzora, mám něco rozjednaného, ale zatím ještě není nic jistýho, takže uvidíme, jak to všechno bude. Ale pokud závodit nebudu, tak nevadí, budu cvičit aspoň sám pro sebe, protože mě to baví, že jo. Uvidíme teda, jak se chytne tady tohle video, jak na to zareagujete, jak se vám bude tento nápad líbit. A pokud bude zájem, tak určitě se uvidíme příští týden. Takže to je pro začátek všechno. Mějte se. Čau.